Dobrý den, pokud si chcete zlepšit kondičku po porodu, jste tady správně. Máme pro vás pár výborných cviků pro maminky po porodu, kterými si zpevníte postavu. Prvním cvikem bude zvedání pánve nahoru a můžeme držet miminko nahoře. Tak, můžeme zkusit. Takže miminko zvedneme a pomaličku zvedáme pánev nahoru a můžeme vrátit zpátky. Tak, ještě pojďte zkusit. Zvednem a zpátky. Super, ještě jednou a vrátíme zpátky. Bezva. Zapojím přitom hýžďové svaly, stehna, ruce, celé tělo. Tak, můžete vyzkoušet. Tak, výborně. Půl minutky si můžete zacvičit. Tak, výborně, šikula. Tak, pěkně, pusinku. Super. Tak, můžeme odpočnout. Tak, výborně. Dalším cvikem, který můžeme vyzkoušet, bude odlepování nohou od židličky. Je to super cvik na spodní břišní svaly. Mimčo si takhle položte do klína a můžeme začít. Tak, můžeme zkusit odlepit nohy a vrátíme zpátky. Ještě zkuste a zpět. Tak, ještě. Nic vás nesmí bolet, musíte cítit, jak se vám lehce zapoje spodní břišní svalstvo. Tak, a teď ještě další to můžeme zkusit, že nebudeš ty kolena propínat, ale jenom úplně takhle odlepíš a zpátky. Ještě zkusíme. Bezva. Čau. Tak, ještě zkusíme. Super. A taková jednodušší varianta by byla, že ty nohy budeme zvedat na střídačku. Takže jednu nohu a druhou, přesně tak. Výborně. Nezapomínejte dýchat, nezadržujte dech. Když zvedáte nohy nahoru, tak s výdechem, když pokládáte, tak s nádechem. Ještě můžeme zkusit obě dvě nohy zaraz. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru výdech, dolů nádech. Super, bezva. Šikovní. Zvedneme nohy, miminko zase máme v klíně a zkoušíme se o centimetr přetočit na jednu stranu a na druhou, bezva, a na druhou stranu. Držíme pěkně miminko, super, a ještě zapojíme pěkně všechny břišní svaly a na druhou stranu. Výborně, odpočneme.